Nicolas Cage. Oh, jsem borec. Netušíte, čím jsem si kvůli tomuhle musel projít, byl to pro mě taky těžký rok. 3měsíční odvěkačka, potom veřejné práce, s KM v Thajsku, to bylo fajn, výlety, památky a ten bankrot. Pak jsem se chtěl věnovat rodině, tak jsem je vzal na oběd do Pardubic. Děti byly ještě doteď a to dostali jen vodu. Jo a byl jsem jednou i s větrákem ve fitku, takže jsem se hodně připravoval, abych mohl konečně tancovat s klukama, ale oni se na to letos vysrali, což mi přijde hrozná škoda, protože letošní chorča se měla jmenovat Zubní kazy. Já měl tancovat s tuňákem vzadu. Kromě těch příjemných věcí nás potkalo i pár nepříjemností, no. Hlavně svatby. Jako Šárku a Alici mám fakt rád, ale stačilo kluci... To mi připomíná, že minulý rok jsem si vzal na KM pleze na svatbě tuhle ženskou. Vtipný je, že si doteďka nepamatuju její jméno. Stejně ten vztah je posraný jak koťák v Thajsku, ale ani to nebylo tak strašný, jako když jsem slyšel, že se KM rozpadli. Tak bychom vám rádi vzkázali, že kdo to říká, ten to je, tomu se to rýmuje. Každý proslov končím básničkou, takže Nicky Cage vás zdraví, KM jsou ty praví. Hlídejte si starý. Standard je tlustej, ať žije KM Ples 2015.